Mám hlad, dej mi páreček. Mňam, mňam, mňam. Další, dělej. Mňam, mňam, mňam. Co ti to trvá, dej mi ho. Dělej. Dej mi ho. Mňam. Další, co děláš? Dej mi ho. Co zase nevím. Další. Jo. Kameru. Děláš, dej mi ho. Mňam. Další. Dej mi ho. Dělej. Další. Ještě. To nestačí. Chci celý. Co zase tady kamera? Co tady dělá? Co jako tady dělá kamera? To nechceš. Ještě. Rvá ti to. Spadlo ti to málo. Další, dělej. Mňam. Ty poslední? Co? Ještě chci. Ještě. No, tak čau.